Projekt Brioche vznikl v roce 2016 jako parodie na jednu nejmenovanou společnost. Účelem je vtipnou a nadnesenou formou vykreslit různé pracovní situace zaměstnanců firmy, kteří řeší své dennodenní patálie. Pomocí notné dávky ironie odráží problémy současných realií. Spojitost s konkrétními osobami je zcela náhodná, respektive se jedná o vymyšlené postavy, které mají svou jedinečnou charakteristiku. Brioche je legendární iránsko-palestinská dramatická hra. Brioche je z prostředí francouzské korporátní společnosti. Brioche je celosvětový producent vysoce kvalitních cukrářských a pekarských produktů s bohatým a inovativním sortimentem. Co jste viděli v předchozích dílech? Brioche díl první, premiéra v roce 2016, seznámení s hlavními zaměstnanci firmy. Šéf, pan Voštík. Nováček týmu, Slešna Nováková. Řitilozec týmu, Hvězdoslav. Rebel týmu, Kazimír. Odborník týmu a nejzkušenější, Všerad Moudrý. Zápletka, hodinová infoschůzka oddělení CTG. Hlavní zprávy. Všechny veky, které nemají správný tvar, šrotujeme v naší kantině Sex do O na Strouhanku. Musíme šetřit. Firma má krizi. Ode dneška můžeme nabírat jenom leasingoví lidi, důchodce, matky a děti. A jelikož jsme firma sociální, tak ještě uprchlíky z Blízkého východu na pozici milkran a válečné veterány, vegetariány a vitariány na oddělení Hurágel. Kolega Nurzuhauser má dnes home office. Psal mi, že se připojí na Skype. Slečna Nováková, můžete ho vytočit? To umí každá blondýna. A taky se zde netřídí bioodpad. Minule jsem viděl ohryzek v koši na plast. Váš otec byl skvělý chlap. Ani nekouřil, ani nepil, ani nesladil. Gluten je svině lidstva. Neboštík, Boštík, na veky veků, amen. Ať je mu země lehká jako veka. Brioche, díl druhý. Premiéra v roce 2017. Hlavní zprávy. Slečna Nováková je aktuálně v požehnaném stavu. Upekla si to společně s kolegou z vedlejšího oddělení TOFU 10, panem Slezinou. Heslem letošní návštěvy Expiak bylo moto Suchou vekou mě neopiješ. Pokrmy zde vaří nejlepší top kuchaři a tople z kuchařky ze Dosexa. Pro vegetariány, vegany, vitariány, makrobiotiky a ještě jednoho zaměstnance se servíruje každý den humus. Pan Nurzuhauser, který je dnes na home officeu, nemá české kořeny a dlouhou dobu pobýval v jiném brioche závodě, v Petrohradu. Takže nejenom veky, ale pečete už i rohlíky a trdelníky? To máte, jak říkáme my, Francouzi, hodně unterschiedlich sortiment. Jawohl, unterschiedlich, budet, unterschiedlich, na jo. Pan Hvězdoslav po svém posledním projektu Vekopedie přešel v roce 2017 do nového týmu s fokusem na obrovský projekt Poezie Only. Od nového roku 2018 se bude podle nových standardů reportovat už jenom v poezii. Brioche, díl třetí. Premiéra v roce 2018. Hlavní zprávy. Pan Slezina z TOFU 10 dostává lukrativní pracovní nabídku v 31. týdnu těhotenství slečny Novákové. Oba se stěhují do indického závodu Jaihlavand. Jaihlavand je největším indickým závodem vyrábějící místní chleby produktového spektra čapáty, nán, roti a alu paráta. Slečna Nováková rodí. Pan Slezina má syna. Ryoba Brioche, domácky ryobík, je velice nadané dítě. Již od svého půl roku začal chodit do místní školky, do které jezdí školním autobusem. A nebo pěšky. Ryobík po dovršení prvního roku začíná dělat praktikanta ve firmě Brioche. Zapojuje se do různých projektů, jako například
do práce na tuktuku. Ryobík se zapojuje do různých pracovních skupin, jako například Ženy pro muže. Ryobík se proaktivně činí a podává pro firmu zcela nové IBM zhoršováky. Například navrhl z důvodu zachování politické korektnosti a rasové diskriminace přejmenovat nástroj Blue List na Blacklist. Odchází důležitý manažer závodu Jailavant z oddělení Hurá Girl a zakládá si svůj nový projekt. Brioche, díl 4. Derniera. Zápletka první. CO2 emisní a lepková neutralita v produkci firmy Brioche. Zápletka číslo 2. Epidemie lidstva roku 2020, která devastuje celý svět. Zápletka číslo 3. Vzpomínkový sentiment na jednoho francouzského manažera. Zápletka číslo 4. Odchod zaměstnanci z firmy Brioche. Cože? To je pro mě novinka. Vědci teď zjistili, že při výrobě francouzských vek se spotřebovává obrovské množství emisí CO2. A nejen to. Veky navíc obsahují velké množství lepku a to způsobuje horší vylučování, zácpu, nadýmání, zanáší to klky tenkého a tlustého střeva a škodí to i životnímu prostředí. Tak to teda ne. Já to jen tak nenechám. Jak si to firmy mohou dovolit? Jak si to můžou dovolit? Vždyť je to naprosto společensky neodpovědné. Proč firmy používají tu bílou, rafinovanou mouku? Já to ale změním. Já se nebojím. A co na tom, že mi jsou teprve 2 roky? Všechny státy světa se musí přeorientovat. A na firmy se musí tlačit. Budu všude jezdit už jenom na kole, anebo chodit pěšky. A budu formou osvěty a pláče, budu podávat informace a přesvědčovat všechny instituce na různých konferencích a sympózích, aby ty instituce zakázaly všechny ty potraviny na bázi toho bílého, chemicky rafinovaného, prach obyčejného, co je z mouky. A začnu rovnou u firmy Brioche. A vůbec mě nezajímá, že nemají know-how a že nemají technologie. Ať to stojí, co to stojí. Jde přeci primárně o naši planetu a o naše střeva. Budu požadovat, aby firma začala investovat do vývoje a klidně, ať generuje ztrátu měsíce, roky, ať zaměstnanci nemají 14. a 13. plat, ať nemají žádné platy, ať se taky zruší všechny benefity. Musíme bojovat za zdravé vylučování bez jakýchkoliv škodlivin. Ať naše stolice a prdíky voní. Ať nesmrdí po rafinaci pšenice. Ať nezanechává v našem trávicím traktu žádné stopy. A když mám na mysli stopy,
Tak já už taky budu chodit jenom bos. Je to prý ultra zdravé. No dobře, maximálně v ponožkách. Jinak, co ty moje ponožtičky? Pojď ke mně, ty třídenní ponožtičko. Pojď, pojď, pojď. No, vůbec nic necítím. No, aspoň nějaká výhoda covidu. Ho, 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 ho. No dobře, ale možná bych je přece jen mohl vyprat. Tak, nejdřív tady tohle dokončím. Tak, dát to do prkený ohrady. Zrovna došel, ale nevadí. Správný švédský scout si poradí. My jsme drsní chlapíci. Nejsem přece ze žádného moučkového cukru. Dobře. Tak. Jo, no prkený ohrady, to jsem dal, který pitomec. Tak. Tak, pojďme na to. Co je? Nějak to nejede. No, dneska to bylo nějaký veliký. A ještě jednou. No, druhá je s tím. Tak půjdeš do toho kanálu. Dobře. Tak tam naliju trošku nějakého krtka. Respektive žábu. Tak, jeden. No, dobrá. Okay. Tak, pojďme na to praní. Tady jedna ponožtička. Druhá ponožtička. Tak. Nastavíme eko program, eko tinko program a zapínáme. Čup. Op. To je. Co blbneš? Tak bereme. Gods, proč nepereš? Ty krávo pitomá. Co to je Whirlpool? Šmejd maďarskej, tyjo. A co s tím teďka? Hele, mese. Mídlo. Ruční. A ještě tohle. Ale co s tím? Co to je za vynález Industry 0.4? Si budu muset vygooglit. Co to je zase? Tady něco jsem našel. To nahrával nějaký čobolák, co byl 3 měsíce ve Francii. Tak, přecházíme k dalšímu programu praní ponožek. Zkusíme se najít ponožky stejné barvy. To je základní pravidlo praní, aby nám to neobarvilo ostatní. Tak, zase namidlíme, aby to pěkně pěnilo. Možná se někteří všimli ty vychytávky. Valku jsme položili do mírného sklonu. Takhle hezky zapřenou oba stěny vany. Tím pádem my si můžeme kleknout na kolena, nebolí tak záda. Takže velice, velice doporučuji, taková šetrná metoda pro vaše záda. Tak zároveň nedělá to takovej hluk a je to i o něco rychlejší. Jo, takže zase najdeme ponožky, co nejlépe ty stejné barvy. Když nám zbyde pěna z minula, můžeme klidně použít. Tím pádem ušetříme víc mídla, akorát tohle to nepění, takže teďka to musím trošku přidat. Tak, stačí tak jenom trošku, můžeme veselé pokračovat. No, to se občas stane, že nám takhle mídlo uklouzne i do vody,
dlouho tam nenechávejte, takže vyndejte, no by se vám to rozmočilo. Tak. Já myslím, že ponožky dobrý. Zrovna tyhle jsem měl fakt asi jenom dvakrát na noze, takže ani tolik nesmrděli. Teď jsem tomu dal až. Tak. Tak jo. A už zbývá jenom dalších 20. Neotravuje někdo? Neotravuje, dobrý. Je dobrý. A aspoň bude. To si dáme snídani. Tak. Pěkně. Promastíme střívka. Cibulka. Výborně. No. Co je, panenko skákavá? No to mě tady otravuje na ofisu. Co je, jo, slezina volá, jo? Jo, vole, co chce? No, šam draku. No hele, já jsem zadřenej. A dneska to nepůjde, sorry, jako, máme závěrku. A ještě do toho Karen Forecast. Jo, dneska je 15. No, ale ono se nám to protáhlo, víš? No. No přesně, ty vole, zase ty Slováci. No, zase zapomněli a špatně zaúčtovali ty faktury, vole. Ne, já to říkám furt. Prostě vůbec nechápu, proč to tam prostě, proč to dali těm Slovákům. Jasně, ta kvalita je úplně na hovno, jo. Jo, na čas nedělaj, ty vole, nerozumíš jim vůbec, jo, takže musíš mluvit anglicky. A nemá to cenu, jako nemá to cenu. Kdyby to nechali tady v Jailhavandu, nebo kdyby to relokovali do Rumunska, jo, ale prostě teď tady, jako dá to do Prešova, ale hovadina. No. No hele, udělám pro tebe maximum, jo, ale dneska to úplně nevidím a už je... Už je 9 hodin ráno, pondělí. Hele, tak já se na to podívám v úterý a do čtvrtku ti dám vědět do příštího týdne. Jo, jo, hele a jo, já se to hodím do svého OPL, tam musím priorizovat, Hele, a prosím tě, jaký to je FOB, číslo FOBu? Jo, dobrý, drahoušku. Tak hlavně sežeň ty podklady, jo? Hlavně ty podklady... Dobrý draku, čau, páčko. Jo. Jo, hrozný. Jo, počká, já jsem chtěl ještě přečíst nějaký maily, teď posílal. Jaká interní komunikace. Ty fogo, další nakažené, jo. Tyjo, to roste každým dnem. Fuh, máme tady novou epidemii. Celosvětovou. Je to svinstvo teda. Je to mnohem horší než nějaký koronavirus. To byla ještě sranda za covidu. Ale tohle je něco. Stupid 100 minus 81. Jo, pozor. Tohle je graf, jo. Ale graf, tento virus napadá mozkové centrum, ničí zdravé neurony, způsobuje v hlavě zmatek a chaos, lidi přestávají číst knihy a tíhnou k telenovelám a stupid mobilem. Nejčastější příznaky jsou výpadky paměti, výpadky řeči, koktavost, vysoká nadmíra konzumu, sledování masmédií, cílené vyhýbání se inteligentním lidí, psaní básniček, falešné zpívání, pohnutky k víceletému vegetariánství. Riziková skupina jsou lidi s IQ pod 100, důchodci nad 81 let, pak ti, co neumí spočítat rozdíl těchto dvou čísel a pochopit, jakou to má symboliku,
Dále fotbalisti, blondýny, ženy ze psy, pracovníci, QMM a Tofu 10. Ty, a co psali v tom mailu? Vážení zaměstnanci firmy Brioš, k dnešnímu dni jsme zaregistrovali další případ, tentokrát z oddělení PSLOC. Nakažený je v domácí izolaci. Má se dobře, akorát má sklony k exhibicionismu a hraje si na trapné divadlo. Je sám, bez přístupu kolegů, práce a kyslíku. V souvislosti s výrazným nárůstem počtu nakažených se za poslední období zavádíme další mimořádná opatření ve firmě Brioš. Jelikož nemoc napadá mozkové centrum, je důležité chránit právě tuto část těla nejvíc. Proto zaměstnanci budou muset kdykoliv opustí své pracoviště nasadit na hlavu přilbu nebo jinou ochranou pomůcku, která ochrání mozek. Zaměstnancům budou před vstupem do areálu vystaveni měření IQ. Měření povedou zaměstnanci oddělení CTG formou kvízových otázek z Kofipedie. Hodnocení testů provede tým Makoviček. Zaměstnancům se doporučuje dbát na hygienické návyky a minimálně dvakrát denně si mít hlavu šampónem. Při vstupu do kantýny i kondicionérem. Pro lidi s pleší se doporučuje použít okena nebo jiný tomu podobný přípravek na lesklé povrchy. Zaměstnanci by měli omezit mluvit. Čím více slov se použije, tím větší riziko, že dojde k informačnímu nepochopení, takzvané dezinformaci, což činnost mozku zbytečně vysiluje, oslabuje a tím je potenciální šance se nakazit stupidem 100-81. Od příštího měsíce se omezují služební cesty do rizikových zemí, které jsou na semaforu stupid 100-81 červení. Cestovat se proto nemůže do Rumunska, Maďarska, Indie a do Českých Budějovic. Počkat, že já ještě nemám vyúčtovanou služebku z minula. A jak to mám udělat? Ono se něco měnilo. Pokladná už je zavřená, ta už neexistuje. Počkej, někdo posílal maila. Někdo posílal maila ohledně toho, že máme něco novýho teďka. Počkat. Jo, tady, už jsem to našel. Thank you.
Ale si... Mě je tak smutno po tobě. Proč jsem musel odejít? Počkej, já ti aspoň napíšu něco. Počkej, takhle ne. Ještě jednou. Tak. Ahoj, miláčku. Ne, jinak. Ahoj, puso. Ne, to je taky trapný. Buongiorno, zobáčku vypusinkovanej. Jaký jsi dnes měl den? Myslím na tebe od rána. Kdy se uvidíme, amore? Uvidíme? Fakt? Něke i? I pové? Helmi si, ty můj jedinej. Oh, jak ty mi chybíš. Už to tady není bez tebe vončo. Už to tady není tak růžové. Chybí mi tady tvoje láska. Všem zaměstnancům chybí láska. Proč jen musel být tak... Tak pracovně produktivní, jestli své místo, jestli se až vyhodil. Elvisy, mě chybí mi. Ty jsi byl pro nás skutečný šéf. Byl jsi jako boss, jako brioš, jako Jens. He starts his days carrying heavy suitcase, forgets the keys. My assistant, please open the door. Office of Gore. He's social enough, makes people laugh. It makes a sense like Jens. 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 Stay as you are, like you are.
prepared us for Brexit. In the city he takes it. Wanna see your life in slice. Figures must be manly nice. Addicted on the quiz. Productivity increase. Dancing, singing over me. A copy of Elvis Presley. Elvis, we wanna dance like yes. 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 DJ Mostro. Teď by tady měla následovat poslední zápletka, rozloučení se s jedním zaměstnancem. Normálně bych to zahrál naživo, ale tu možnost nemáme. Navíc ten zvuk je tady hodně špatný, takže vám to zase pustím z YouTube. Bude to song o mně, o tom, jak jsem tady strávil několik pár let. A nejdřív teda vznikl text. Já jsem to počítal za tu dobu, co jsem pracoval na kontrolingu, tak jsem napsal 29 pásniček pro všechny, kteří odcházeli z kontrolingu, s tím, že ta moje básnička je 30. Symbolicky to vychází úplně stejně jako na mou druhou básnickou sbírku, kterou jsem napsal, když mi bylo 30 let a jmenuje se to Minus 30 plus. Kde je taky přesně 30 básniček. Čili jsem se rozhodl, že i tuhle sbírku věnuji do knihovničky CTG a zároveň tam najdete i všech 30 básniček pro už naše ex-kolegy. Včetně mě. No a tuhletu básničku jsem zhudebnil. Song se jmenuje The Sieben. A jak název napovídá, bude tam i německý text. První německý text. Doposud byl jenom české, anglické, slovenské, trošku italské, ale tohle bude v podstatě německé. První text a píseň, kde se zpívá i německy. Song se jmenuje Sieben. Eins, zwei, drei.
chvíli hlavu skloní, neví ovšem na jak dlouho vůbec, hlavně až to není žádný tupec. Vždyť známe lidi ze Slovenska, samý leštebáci a sama hezká ženská, co si počnem my s tímhle klukem, je to no name ze špatným zvukem. Cítil sám, že změnu to chce, vstoupil do pe-
nakonec byl s námi taky picky. Byl to Šuhaj na koni od Prešova, čo si pětol Slovensko, česká slova. Jediné, co si ovšem nesplet, že v Jihlavě žil s námi 7 let. Eins, zwei, drei, Martin ist jetzt frei. Vier, fünf und sechs, das Leben ist komplex. Sieben, Jahre sieben, Controlling, alles wir lieben. Acht, acht, weiter ist acht, nein, das ist Schluss, Čeká nás poslední písnička, která je pro mě taková hymna, hymna CTG. V podstatě i díky Elvisovi. Už jsem ji hrál dvakrát, ale rád bych to dal ještě naposledy v této podobě. Snad si vzpomenete na písničku. A tohle znáte? Coffee Pedia, Coffee Pedia, Coffee Pedia.
Wikipedia, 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 Wikipedia. A pojďme všichni, Wikipedia, Wikipedia, Wikipedia. Neslyším, hej, Wikipedia, Wikipedia, Wikipedia. Hej, Majer a Mr. Majer, a to byl Borec a Mr. Majer. Hej, Majer a Mr. Majer, jen byl ten Majer, a to byl Borec. Hej, Majer, jen byl ten Majer, a to byl Borec a Mr. Majer. Hej, Wikipedia, Wikipedia, Wikipedia. Pokud jste vydrželi až do konce, tak jste fakt odvážní, jste fakt skvělí. Já už vás nebudu víc týrat. Moc děkuji všem, že jsem měl tu možnost být s vámi 7 let na kontrolingu, ale že jsem měl možnost potkat skvělý lidi i mimo kontroling. Přeji vám všem hodně úspěchů, nejenom v pracovním, ale i osobním životě. A taky trochu ty srandy. Tak se mějte krásně, ale někdy se ještě uvidíme.